krásně na těch horách tady. Tady je Moravský Alpy nebo co? Tak kdo máme frajera? Dobrý den, dobrý den. Dobré, stačilo. Hygiena, jo, 2 metry, kámo. Všechno je na novo, jak z fabriky to je. Krása, ale já jsem si všiml, že tady je něco na tom zadním narazníku. Ne, hygiena, jo, ty 2 metry od hřebu. Já se na to jenom podívat, ale. Ono vám to hodí trošku perspektivu, tam se trochu láme světlo, sloup couval a to je jenom trošku tuklý, to se rozleští. A ten motor je v pohodě, já jsem tady na Car Verticalu našel, že byl nejspíš měněný nebo něco. Ne vůbec, to je fakt jako držák V8, ale Vános, funkční. A nic z toho neteče? Ne vůbec, to je V8, to všechno sežere. No a tady nějaká louže. O, to už tady bylo, že jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. M3 nebo CLAčko. A došel nám balíček. Právě se mu teče jedna kapka potu po čele. Dáš mi podpis, Jirko! Jirko, dáš mi to podpis! Čus, vítám tě u nového týdne, který začínám ve středu. Dneska je středa, že? Jo, dneska je středa. A nestihl jsem točit, takže omlouvám se, ale už natáčím. Mám teďka nový joystick i na kameře, takže se to bude líp hýbat. A každopádně nejsem tu sám teďka, jsem na benzínce. Klasická večerní stokovačka. V pondělí tady se toho nic moc nestalo, byl jsem prostě v kanclu. Dneska jsme dělali zase kolekci s Kokim, nelíkoval jsem to v minulém výkli, protože jsem nechtěl. A šetřím si to ještě. Ale teďka tady za kamerou číhají tyhle dvě auta. Je to moje CLA45S a tady je M3 Competition. Je to úplně kompletně ve fullu, je tam hromada karbonových doplňků a půjdeme se projet? Tak jo. Ukážem si to teďka zvenku, ukážem si, co se mi líbí na tomhle, co se mi líbí na tomhle, co se mi nelíbí na tomhle, co se mi nelíbí na tomhle. Ukážem si to i z interiéru, protože to, ta M3 má dost zajímavý interiér. Úplně první co, tak CLAčko je takový tmavý bubák, ale ta modrá tomu dodává takový vibe toho, že ty rysy vylezly ještě víc z toho. Když se pojáš třeba tady na těch prolisech na té kapotě, tak krásně vynikly, protože to auto je modré, na té šedé to není tak vidět. Co mě na tom baví? Karciek tam toho si nebudem dělat, protože se můžete podívat na video, kde jsem to ukazoval, celé to auto. Ale co se mi líbí tady na tom, jsou ty karbonové doplňky. Co mě trošičku zklamalo, je tady ten přechod, protože mi to přijde jak kdyby nedodělek, ale já chápu, že to byl jako asi záměr to udělat všechno takové ostré, protože celý ten narazník je takový ostrý. Ale mně se to upřímně nelíbí. Jinak samozřejmě ty karbonové doplňky jsou skvělé. Zajímá mě váš názor, co si myslíte o těch bobřích ledvinkách. Já nevím, mně to přijde takové zvláštní. Vím, že se kolem toho vedlo spousta debat a zajímá mě tvůj názor, takže určitě ho píš do komentářů. Takhle to vypadá fakt divně. Ty kola se mi líbí. Jsou to takové hvězdice. A počkej, tady není karbon. A? To je ale takové divné, že? Jak vepředu je karbon a tady je to prostě obyčejný takový nějaký plast. Můžeme říct pořizovačku toho auta? 4 mega. Jako za 4 miliony si myslím, že už by tam měl být podle mě karbonový i ten jakoby práh, no, nevím. Tohle je v karbonu, samozřejmě zrcátka jsou v karbonu. Tohle je hrozné, kamo. To je i tady na tom CLAčku, tady je to teda mnohem menší. Ale do prdele, nelíbí se mi to. A ty kola jsou takhle originál na tom? Jo, že? Taky vidíš, jak to prostě je zapadlé, ty kola. To je úplně škoda prostě. I na tom CLAčku je to zase stejně, já chápu, že to jsou nějaké regule. Ten zadek celého toho auta je skvělý. Možná bych trošičku udělal agresivnější tady to křidelko, protože mi to přijde takové... Ta hranka vylíza ven toho kufru a myslím si, že by bylo lepší, kdyby to křidelko šlo úplně ven, ale vypadá to mega dobře. Vypadá to mega dobře. Páme se schválně, protože na CLAčku jsou jenom vyvedené 2 trubky do výfuku. A tady mě zajímá, jak to je udělané. A tady je to normálně 4 sprosté roury. A ty říkal, počkej, ty říkal, že ten výfuk je tu... To není originál. Aha. Tak to nemůžem porovnat. A to je co za značku? Akrapy. Jsou akrapy, jo?
Jo, už to vidím, Akrapovič. A to se tam jako dodělával v rámci té výbavy, anebo to je úplně custom? Jo. OK. Protože mě se třeba nelíbí, kam na tom CLAčku, tady jsou jenom vyvedené jako z prosté roury jenom. A zatím je vidět. A tady je prostě výfuk, takže když se vlastně pojáš dovnitř, tak tam vidíš prostě trubku jenom. To je taková trošku degradace, ale jestli tam jsou akrapy dodělávané, tak to chápu, no. Jinak ze zadu je to skvělé to auto, celkově to má takové ostré rysy a baví mě to. A tady vepři... Aha! Tady vzadu taky není karbon. Až tady je karbon, no. OK, tady když je to jako spojené dohromady, tak mi to přijde jako cool. Ale ty Prahy se mi moc nelíbí, upřímně. A tak, co? Tak to je. Karbonová střecha. OK. Ži, co tady je za přechod? Tady je, na tom je PPF-ko. Ty vole. To, jako, víš co, když už si prostě koupím auto za 4 kostky a dám si na to PPF-ko, tak by mě sralo, že nastupu a vždycky tady vidím tuhle hránku. Já nevím, jestli to vidíte, ale je tam taková hránka z toho PPF-ka. Bych to možná radši nechal dolepit dál, ale samozřejmě PPF-ka nejsou úplně nejlevnější záležitost, to si budem. Takže jako chápu, že to nedávali úplně až do konce. Světla, OK. No, řekni mi, co se ti líbí víc, jestli to je spíš jakoby tato matná šeda, anebo tato modrá, známe název té barvy, nebo neznáme? Ocean Blue. Ocean Blue přímo, jo, se jmenuje, OK. Takže mi řekni, co, klidně mi napiš do komentářů, jestli se ti líbí víc ta M3, anebo CLAčko. M3, nebo CLAčko. My teďka CLAčko chcípnem, no můžeme se jít projet i tím klidně potom, teď bych se svezl tímhle, a pak se můžeme projet CLAčkem a můžeme to tak nějak porovnat úplně lehce. Myslíš, že bych to mohl ještě jednou svést? Jo? My jsme se totiž už trošku projížděli, proto mě napadlo, že bychom o tom mohli něco natočit. Každopádně pojedem samozřejmě opatrně, odemknutí, ale nevím kde. Tady. Je to takový bežový až do bíla interiér. Já bych do toho nešel, je to dost nepraktické pro mě, ale ty sedačky jsou brutální. Jako v CLAčku jsou taky. Jo, je to, tady je samozřejmě klasický plast, je tady jenom takhle logo a nejsou tak členité, ale vypadají dobře a sedí se v ní skvěle. Za chvilku si to řekneme, v čem jsou za mě lepší. Tyhle jsou takové lavory, má tady svítící M3 logo, je tu všude karbon a vypadají mnohem, mnohem agresivněji. Když jsem si do toho sedl, tak ten poses v tom je skvělý a drží to mnohem víc držení těla než v CLAčku, to rozhodně. Ale přijde prostě divné tady ten kus toho karbonu. Ty si to řekl dobře, že to vypadá jak na kolotočích, když si sedneš. Ale ty vole, jako je to cool mít prostě takhle viditelný karbon na té sedačce, že víš, že to není jenom prostě karbon vzadu, ale je prostě všude. Jinak interiér vypadá takhle. Tady je i head-up display, že? Jsem si všiml. A M1, M2 je nastavení, tady vlastně nejsou sportovní režimy, že? Vím, že Bavorák to má tak. Tam si to nastavuješ před setup. Jo. Jo, takhle. OK, takže dá se tu ladit samozřejmě motor, podvozek, řízení, brzda. Je to X-Drive, takže čtyřkolka sport a... Zadek. Oh yeah, to jde vypínat úplně, jo? Tak to je cool. A tady si ještě nastavuješ trakci. A tady... To je ten model, ve kterém je měřák toho driftu? Nevíš, jestli je tady, to že? Nevím. Myslím, že ale jo. Já vím, že to měli, no. Každopádně vím, že kluci, co mě vozili MKama, takže si na M1 nebo na M2 můžeš nastavit přímo ty jízdní režimy. To je jak individuál u Mercedesu. Jo, jo. Tam máš vlastně ty kolečka na volantu a tam si cvakáš. U té M1, u M2 klikneš dvakrát a nemusíš nastavovat. Jo, nemusíš to nastavovat. Jinak mě to baví ten interiér, no. Tohle se zavírá takhle, jo. Zase je všecko v karbonu. Je to ještě relativně nové, takže tu není nic poškrábané, ale samozřejmě si myslím, že časem se to doškrábe, no. To je prostě marné úplně na všech autech. OK, tak jdem se projet. Tak, ty jsi říkal doprava, že? Ano. Co jsem si všiml hned jako první, tak ten volant je mnohem hrubší než v CLAčku. A je to dost tvrdé. A teď máme sport, nebo máme? Teď máš na sport. Všecko na sport. Takže když to porovnám vlastně s racem na Mercedesu, tak je to jako asi obdobně tvrdé, no. Jenom Mercedesu ještě naježdě netolik, ale přijde mi to jako dost tvrdé a samozřejmě dost dělají ty sedačky.
nezahřáte, nepojedeme s tím jako hovada, protože to není naše, ale zkusíme to trošku jenom prošlápnout. Mně se líbí, že když zařadíš, tak to tak pěkně jakoby cukne a dodává to tomu takový sportovnější vibe. Samozřejmě jsou to inteligentní světlomety, je to, že podle mě v dnešní době je úplně jako základ. Co říkáš na to zabublání, kamo, když přeřadíš? Jakože mi se to líbí. Ale není to takové agresivní, jenom takové jako, že si to prostě plivne. Ale myslím si, že by to možná mohlo mít v tom ostrém režimu úplně, že to jako zastřílí trošku. I když je pravda, že to CLAčko to taky nemá. Jakože jak jsem měl rychleji dlouho, třeba delší dobu jsem to dusil, tak časem to pak střílí jakože daleko brutálněji. Jo? A spotřeba, já vím, že to je věc, kterou UMK neřešíš, ale spousta lidí by se na to zeptalo. Tak dle způsobu jízdy, dá se s tím jet za 40. No a takový nějaký zlatý střed? Tak jel jsem po dálnici do těch 150 třeba, tak za těch 14. To je docela pěkné. Jo, když přeřadíš ve chvíli, kdy máš, a ukáže ti to samozřejmě na displeji, což je jako nejefektivnější přeřazení, tak to pěkně škubne. Tady si říkal, že je kolik v tom competitionu? 540 koní. Což jsme se bavili, že CLAčko má nějakých 420, něco takového, že? 430 tuším, ne? No ale už mi tam nepřijde takový rozdíl, víš? Že to jakoby už prostě podle mě nepoznáš o tolik ten, jako, že ten rozdíl. Jakože poznáš to v těch větších rychlostech asi, si myslím. Je to možné, no. A umí to nějaké vychytávky, na které jsi třeba přišel, nebo něco? Tak vychytávky ani tak ne, jakože fascinuje mě spíš, jak to drží v těch zatáčkách. Je to cítit, že to fakt kamo poslouchá úplně tam kam chceš, tak to fakt okamžitě jede. To řízení je dost přesné, no. To je úplně bomba. Takže není to tak intuitivní jako Mercedes. Vůbec, no. V tomhle trošku pochybili. Ale mají svoje, tak. No jasné. Každý má svoje. Jakože mě víc vyhovuje ten tenčí volant. Tady je prostě takový hrozně macatý a hůř se mi to drželo. Pádla mají na sobě jenom jako karbonovou folii asi nebo něco. No, jako baví mě to, líbí se mi to. Líbí se mi, jak to je uklizeno v tom interiéru, ale Mercedes má ještě víc uklizeno, že? Mercedes má úplně pár čudlíků jenom. Jinak to je vlastně fajn, jako vypadá to dobře. Chybí mi tady, no, ten touchpady prostě, které vlastně v CLAčku i v Ačku vlastně máš taky, že? Mm-hmm. A to mi přijde úplně bomba, že ladíš auto tady tím panílkem, co máš tady, nebo vůbec? Já třeba kamo reálně všecko ovládám jenom z volantu. Úplně všechno. Vypínám si jízdní režimy, nastavuju si všecko na volantu. Tak ty režimy máš přes tu M1 nebo přes tu M2? Jasné, ale myslím jako, že v Mercedesu tvojem. Tam máš normálně taky, máš ovládání na volantu. No jasné, já vím, ale tady máš ten touchpad, kterým to můžeš ovládat taky. Já víceméně přes všecko přes to, že? Já taky všecko ladím úplně přes to, no. Málo kdy se stane, že bych šáhl tady a ladil něco prostě tím touchpadem, anebo tady si mačkal různé věci. To vůbec. Přes ty kolečka je to 10x rychlejší. Je, no. Co se mi líbí, za chvilku sednem do CLAčka, tak to zpracování toho volantu. Tenhle mi přijde takový, že to je takové moc plastové úplně. Není to teďka o tom, že tady hejtujem BMW, to vůbec, každé má svoje, jo? Ale když porovnám prostě ten interiér a zpracování toho interiéru, tak mi přijde, že ten Mercedes je fakt prostě dál, no. I v tom volantu. A já vždycky strašně rád dávám na ten pohled toho řidiče. Jakože tady mě vůbec neláká nic dělat přes ten volant, ale u Mercedesu všechno. Všechno. Úplně všechno. Tady mi to ani nenapadne, jak hudba, tak absolutně mi to tady nenapadne. Vyhřívání volantu. Limiter. Jenom mi to přijde prostě takové, já to fakt neháním, já říkám jenom svůj názor, ale prostě za 4 miliony mi to prostě přijde takové všecko strašně prostě moc plastové, víš? A ty kolečka jako chodí pěkně, to je super, ale dokázal bych si to představit jinak. Jo, počkej, tohle funguje jenom tady. Jo. A tenhle entertainment ovládáš tady, ano. Tím. Aha, OK. Jo, to není, to není. Pravá strana a yes. Prostřední. Yes. Jo, to není dotykové, to je takhle. No, tohle máš normálně dotykové, jakože. Aha, to je dotykové.
OK. Mě akorát sere i v Mercedesu, že to kamo vždycky uťapeš. Úplně to uťapeš do úplně nesmyslu. Ale vůbec mě to nechytá ani tady, všechno přes ten, přes to je, mm-hmm. Že nechce se mi natahovat ruka k tomu. No jasné, no. Cool. Je to dobré. Home map, media, navigace. Víš, i tady ten prostě panílek do prdele, to je takhle celé plastové prostě. Jako proč? Je to auto za 4 mega prostě. Mohlo by to být prostě, ať byť už z toho karbonu, nebo prostě nějak jako opracované. Přijím to takové. Nevím, no z tohohle jsem trošku zklamaný, ale zvenku to vypadá brutálně to auto. To jako se nemusí bavit a jízdní vlastnosti jsou skvělé, to bych chtělo někdy porovnat. Ale jako baví mě to, takhle jízdně je to úplně bomba. A líbí se mi, já mám rád zaoblené auta, ale i hranaté. A tady se mi líbí, že všechno je ostré, agresivní prostě. To je super. Ale v Mercedesu si nastavíš tisíce barev, tisíce variant, přesně jak říkáš ty, no. Tady prostě nic takového. A svítí to dost málo, že ten jazd je fakt jakože slabý. Mm-hmm. Takže za mě úplně paráda, ale upřímně, já bych za to asi jako 4 miliony mi přijde jako dost, no. Ale je to samozřejmě auto, které je prostě funkční, hezké, boží, ale přijde mi to dost peněz prostě. Přijde mi to dost peněz. I ty výfuky bych čekal, že to jsou akrapy, takže to bude jako agresivnější víc, víš? Že prostě tak znáš, že prostě na C63, když si někdo najebe výfuky, že? To je úplně nesmysl. To je úplně jako nesmysl. A tady mi to přijde takové, furt je to hodně sterilní a ty novější auta jsou jako dost sterilnější. Celkově vím, že jsou prostě jako pravidla, které se musí prostě teďka vůči Evropským uním a tak, ale... No nevím, co tam kluci přesně dávali, víš, jak jestli jenom koncový díl, jo, nebo celé svody a... Jasné. Cajk, tak jdeme se pár ještě do CLAčka. Jako baví mě, že to je fakt nasrané to auto. Fakt. Já jsem se vezl s Ondrou Chamilom, že točili i video krátké o M2 Competition. A to bylo úplné porno a z toho jsem byl jako hotový. Přesně potom sedneš do toho Mercedesu. Však říct teďka ty, sedneš do Mercedesu a prostě, jo i to křídelko tady. Vidíš, jak vystupuje za ten kufr? A tady prostě ten kufr prostě přetahuje dál. A je to podle mě škoda, protože by to tomu dodalo jako ten agresivní vibe mnohem, mnohem větší. Tak. Vysvětlovat nic nemusím, protože máš taky Ačko. CLAčko. Ty máš CLAčko? Jasné. Já jsem si, že Ačko. Aha. CLA35. Jo. OK. A volant máš taky tady ten, nebo jaký máš? Ten samý úplně. Jo? Jo, jo. Já nebudu o tom CLAčku tolik úplně říkat, protože o něm budem točit celo video, snad už tento týden s Jiříkem. Bankovač tady dal nějakou limitovanou palubku, že to sem dává jenom jako do těch full specifikací. A jinak to asi znáš, no. Je to prostě úplně easy. Ale to držení není zdaleka takové jak v tom M-ku, kamo, v těch sedačkách. Tam si fakt zapad. A to vede. Je to fakt oproti tomu M-ku, je to gauč. Jo, jo, úplně, no. A to si říkám, že někdy jsou tady ty nekomfortní, ale tam se mi líbilo, že si sedl a fakt ten lem si měl té sedačky fakt vysoko a drželo tě to celého. To byla bomba úplná. Jako tady jsme zase k sobě blíž, jakože o dost mi přijde. No, jako to jo, no. To je pravda. A není to prostě tak takové jak v tom M-ku. A ty jsi říkal, že v tom M-ku ty sedačky stojí dost peněz, že? Jo, jo. Nechci říkat kolik přesně, ale je to dost. No, zhruba trojnásobek, co jsem tak pochopil, oproti tady těm v příplatku, což je dost. Tady můžeš vidět to ambientní osvětlení, jak to tady svítí. Co mě baví, určitě to všichni už znáte, když stlumuješ teplotu, tak se ti stlumují ty větráčky, ve kterých se to stlumuje. Je tady ten entertainment udělaný takhle, takže tady máš jeden velký displej, který je předělený jenom za volantem, takže to řidič nevidí. Co se mi ještě líbí, tak je super, že tady jsou všechny ty ikonky strašně velké. V tom Bavoráku to bylo všechno takové dost pídí docela. A vidíš, tohle je série a ten zvuk je tu agresivnější. Nevím, jestli to není dodávané repračkem trošku v kufru, ale přijde mi to v tom vrchu takové agresivnější. Je to možné, ale tady mi přijde, že jakože míň toho materiálu, míň té palubovky nebo takhle, že... Jo, tam sedíš, ano, tam sedíš v takovém hradu úplně. Jo, tam sedíš zabořený, tak proto to má na tebe aj jako takový feeling, že jdeš rychleji. Jinak CLAčko celou dobu vrčelo, ať si nemyslíte. Já jsem ho chcípl, projeli jsme se tady tam a zpátky a bylo zahřaté celou dobu, takže ať si nemyslíte, že jsme sedli a sypali jak největší prasata. Není to tak. Nejde poznat, že
Jo, jo, jako je to cítit asi, no. Ale brzdí skvěle, kamo. Jakože... Vůbec si nestěžuju. Jako tak, to furt je to... Furt je to auto, kde je rozdíl 2 miliony korun mezi... No jasné, no jasné. To tak bude, celáčko si myslím, že bude vycházet okolo těch 2 milionů, nebo jedna něco. 1,8 třeba. Teďka už asi jo. Nevím přesnou specku tohohle auta, zjistím to, řeknem si to, ale přesně, je tam furt určitě rozdíl minimálně 2 miliony, což je dost. Což je dost. To bych nečekal, že začnu weekly vlog takovým dobrým začátkem, z toho mám velkou radost. Já jsem zvědav na ten drift mod tady, no, protože jestli ta M3 má možnost vypnutí toho předku a udělat to jen za dokolku, tak je to cool, to tady nejde samozřejmě. Byť tady drift mod je, ale tam se odstaví trochu předek, ale zůstane tam pořád předek jako v náhonu. Tu jde dost cítit, že to je řízené jakoby elektronikou, která ti tam hraje roli, ale u té M3 tam cítíš, že to je prostě... To jde vypnout úplně do surova, že? Úplně do surova. Ale musíš sám uznat, že ten volant je prostě někde jinde. Jo, souhlasím. Třeba tady mě baví více jako, že launch control zase, ale... Mm-hmm, to jsem ještě neskoušel, protože... Ještě to je úplně nové a nechci to zatím drtit, ale přesně baví mě to, že fakt myslí na ten pohled toho řidiče. To se mi líbí. Za mě v M3 se rozhodně sedačky lepší, ne úplně jako na dlouhé cesty, co si budem, ale tady se mi přijde zase jakoby volant lepší. Přijde mi to takové víc propracované, jsme si ukazovali, tam bylo tam prostě spousta plastů a tady těch věcí, co se mi úplně jako nelíbily. A tak no. Klidně mi pište do komentářů cokoliv, co vás zajímá, pište mi tam nějaké vaše názory a poznatky a tady ty věci, budu za to strašně rád. Mně se líbí u té 45, že ona táhne prostě furt a na konci, když bys čekal, že už to přestane táhnout, tak to tomu ještě dodá takovou šťávu, že to prostě ještě přidá. Jakože na tohle já mám třeba osobně jiný názor, že zase porovnávám M3, že v těch větších rychlostech jsem u té 45 a necítil, že už to mm-hmm. to tahá, mm-hmm. ale u té M3, když jsme si říkali furt nějaká rychlost, třeba co jsme byli na uzavřené cestě, tak na 200 a furt to chtěl jít nahoru, ale tady u toho 45 taky to jde nahoru, ale už pomalej. Jasné, jasné. Tak tam už to možná bude znát, no, ty koně a tady tohle. M3 papírově má o nějakých 6 desetin z 0 na 100 rychleji. Mm-hmm. Oproti? 45S-ku. Jo, tuším, tak to není zas o moc, ale... Tuším, že 45S má 4.1 aha. A M3 má 3.5, nebo 3.4. Mm-hmm. No, ale je to dobré, má to, prostě každé z těch aut má svoje. A samozřejmě ten competition, to je jako úplně vyhrocené do nesmyslu. Já bych si třeba nedal ten běžový interiér, kamo, ale... Já bych to zajebal úplně okamžitě. Vůbec. To bych nedal. Takhle, i když se zvíš... Nejíš tam, nepiješ, tak vždycky nosíš na rukách ten prach, nemáš špinavé ruce, ani nevíš z obchodu od všude, tak vždycky to bude zašedne. Nebo já si nemůžu pomoct, mě to křídlo prostě vadí. Zaprvé není dotáhle úplně do konce, tam vidíš 2 cm na každé straně. A dneska jsme se bavili, že by se tam hodilo normálně M-Performance křídlo. Mm-hmm, protože tohle, jako já nechci být fakt chuj, ale tohle je hrozné, kámo, to vypadá, kdyby to někde našli a dolepili tam prostě nějaké malé křídelko. Přijde mi to takové divné. Na tom CLAčku je prostě velké tady, víš? Ale tohle je takové... Pojď se na tu prde, on je prostě agresivní nasrana a na tom kufru jsou tyhle dvě řasy. Ale jinak ze zadu je to Transformer jak svině. Je to fakt hrubé. Je to fakt hrubé, no. Ty gumy teď dost široké. Ty vole, no. Docela jo. Jo, líbí se mi to. Všecko má svoje. O tom se nebudu bavit. Obě dvě auta jsou jakože top. Každopádně, kamo, my natačíme 28 minut teď a ještě předtím, takže tohle je weekly vlog. Tohle je weekly vlog, my jsme ho začali teď ve středu a už tam máme půl hodiny, to se budeme muset hodně prokatovat. Každopádně jsem rád, že jsme začali takhle a že jsme otestovali tyhle dvě auta. A budeš to mít ještě někdy tady ve Frenu? Odlítám teďka, takže nevíš. Tak uvidíme. Každopádně díky za test, díky za svezení a my jedem domů, protože už je kolik? Už je hodně, že? Už je zas půl noc. Nevadí. Tak jo, valím domů, měj se taky a vidíme se zítra. Čus. Máme tady čtvrtek,
A já rovnou začínám z garáže, protože je dneska výjimečně ráno a začal jsem točit ráno. A došel nám balíček. Takový menší, tak si ho půjdem teďka rozbalit, protože to potřebujeme na kopřivnici. Takže jdem na to. A týká se to IZ-ka, do kterého to musíme dát. Asi si to někam položím, to bude lepší. Co to přišlo? Ty vlastně tam máš věci aj ty, že? No, to si víš, že tam máš věci aj já. Počkej, jinak. To tam máš nějaké věci aj ty, jo? Děkuji. Je. Jako správní barelmajstři. Sakra. Jako správní barelmajstři musím mít i sud od Millersu, takže nám kluci poslali sud. Jak říká Rendia, sakra, tak je prázdný, no. Oh shit, oh shit, oh shit. Kluci nám poslali i štítky Millers. Cool. 10 ve 60 ten plus, to je moje, dobré? No jasné, vole, všechno je moje. To je, Rendě se objednával NT plusko, což je vlastně racingový olej a objednával se do 46, která momentálně s tím nejde, ale... Vzal jsem 4 krabice, bo problémy s vanou, víš co? Tady je 5 ve 40, ta lepadní. A tady máme 10 ve 60, tady máme tu klasiku 5 ve 40, to je ten Trident. To je úplně jakoby basic olej. Počkej, pak ještě ten šedý, že? A ten je střední. Ten EE Performance? Aha. Ten je takový polosport. No, jakože vyšší. Jo. Tohle je úplně základní řada, kterou prostě liješ do daily auta. A je i samozřejmě nejlevnější, ale pořád to má prostě funkci Millersu. Tady je NT plusko. Asi se bavili, že do Z-ka, do těch aut budeme lít NT pluska a do 36-ky do 46 turbo jsme říkali jen to plusko, že? Plusko radši, no. Radši. Jako je pravda, že to NT plusko, tady ještě 10, 2, 60, to je ta střední. Je pravda, že to NT plusko je dost znát na teplotě, protože je to tam namontovaný chladič, tak má to mnohem líp ten olej odvadí teplo a chová se to o dost líp. Takže máme tady klasiku, máme tady ten EE Performance, to je takový track day olej a potom tady máme NT plusko, ten je vyloženě jako závodní a skvěle funguje, mám ho v Z-ku, budeme ho vylívat, uvidíme jak na tom je. Má za sebou kolik, 7 ježdění? Ne, víc asi už než 7, něco takového. Čus, máme tady pátek, kolik hodin? Půl třetí asi. Ve 2 jsme chtěli odjet na kopr, máme všechno zbalené, já jsem ještě od rána tady doháněl resty, teď se balím, odcházím. Už nechci vidět tohle místo minimálně do pondělí. Rendiar si teďka dělá auto ještě. Haník už čeká. Venku je nádherně, ale trošku se to pere to počasí, tak uvidíme. Zdár! Ahoj, jde to. Já vím, proto jsem to neotočil ještě. Čus. Rendiar teďka dává auto do kupy, protože na Frinky se tam stal trošku fuck up. Aha, no, ho tady kontroluje. Jako hlavní a technický komisař. Nešlo. Poslouchej toho komisaře, ale. Jo, ale já jsem potřeboval to sání, víš? Rendio, popiš, co se stalo, protože spousta lidí neví, co se stalo. Jak neví, uvidí moje video. Jako jo, ale ve výkliby nechápali, o co jde. Skládali jsme to 3 dny do noci. Vlastně před Frinkytownem. Před Frinkytownem. V pátek před Frinkytownem jsme byli do 3 do rana. My jsme udělali výfuk, všecko. A já jedu a najednou to začalo škubat a nešli vytočit do tačky. To má asi nějaká závada, jenom předtím spadl podtlak na palivo, který tež není zapojený teď, jsem si uvědomil. A ještě to točíme. Jo, nešli vytočit do tačky, furt to padalo dolů. Zastavil tam Ondě od Ježka, jestli chci pomoct, říkám, no jasně, dupej. Tak jsme nakonec dostali do depa, hledali jsme, neměli, jednotka neměla polohu plynového pedálu, jako polohu klapy. TPCčko, tak jsme šli po kabelách, toto, hento, zjišťovali jsme nesmysl a furt jsme cítili benzín. A v té jednotce se stal nějaký zkrat v kabeláši právě pod mě a ona mi otevřela vstřiky a pustila čerpadlo. To znamená, že se soustava tlakovala, ale nedržela tlak ve střikách, ale prostě to protíkalo dál. Skrz valce se to dostalo, skrz saci ventily se dostalo do sání.
tohle sání bylo plné benzínu, až pocať vlastně do poloviny to vytékalo prostě ven. Z výfuku tekl benzín, prostě všude byly litry benzínu. Vypustil jsem z toho asi 9,5 litru oleje s benzínem, náplně 7, takže 2,5 litru bylo proteklo skrz kruhy. A teď jsem se snažil, ať to spapá zbytek toho benzínu, co tam bylo, ať mi to nestřelí do sání. Kolikrát se to otočilo? Jo, takže by to mohlo už skapnout. Teď dám svíčky a bude první start, no. To byla asi velká spotřeba do Ostravy, že? Benzínu. Jo, a každopádně teď to bude pěkně raketový start, protože ten výfuk je ještě furt plný benzín. Takže ten grill asi posunem. No, jako ta plynová bomba zatím je podle mě úplně magnifík. Takže teď to slouží. A zajedno tady startovat. Za chvilku, dám tam svíce, cívky a se start. Stihnu najíst. Jo. Tak to uslyšíš. Tak jo. Kdyby náhodou se jako rozjasnilo u oběda, tak vyběhni za svíčákem, prosím tě. Dobře, takže když uvidím hřib, tak mám letět. Jo, a has, prosím tě, kvečko, ať mi mamka z Libčova nezbijou. Zbytek ser na to. To není co? Jo, fabku zachráníme ještě. Tak jo, dobré, tak já jdu na jídlo. Ještě na jedem, Hane. Ne, už je 11. Zas nestíháme. Klasicky, já jsem to stíhal. Výjimečně. Jak výjimečně? Většinou stíhám. Opět jsem se dostal do fazy, do které jsem nechtěl, a to je tak, že jsem měl jít na oběd, dal jsem si protein a potřeboval jsem to dodělat, teď mě bolí břicho, to zvládnu úplně a to není dobře. Každopádně, kdo viděl minulý weekly vlog, tak ví, kolik jsem už zhubl, ale už nejsem kulička, moje meta je zhubnout ještě dalších 7 kg asi, aby měl úplně optimální váhu. Tyhle, nikdy mi nenapadlo, že budu točit o tom, co jím, to je úlet. Ahoj, princezno, jak to jde? Děláme toho malého hnědého hajdalaka. Na večer mám polivku, ok. A na oběd mám co? Co to je, to nepoznám, co to je za maso. To bude krutí, nebo... To je taková tady, že je dobrá. Tak jo, já si jdu najíst a za chvíli razíme kopr. Je tady chvilka startu. Jdeš na to jen, jo? S cigaretkou? Ne, dokuřím. Aha, dobré. Dokuřím a jdu na to. Buď je to vítězné cígo, anebo je to poslední. Máš hlad ještě? Však máš krabičky a tam je. Se najet? Jasně něco podobného. Jsem takové nějaké platky 4 a rýži a omáčku. Zajímavé. Jsme měli krkovici Ameriky a ďabel. Já proto nosím volné tričko. Proč, Renďo? Jsem navrák. Je to prdeli, ten prostě náš lifestyle je úplně dojeb. Já bych řekl, že trochu věk, jako 23, kámo, to už tu. Ve 23 to ti spaluje, kámo, úplně jinak. To je, jak když máš přegrcané, no. Právě že líp, ne, to spaluje. Ne, hůř, tak si dívím, mám 23 a 23 kilo. Já, ne, plus 23 kilo, ale. Dobré, to mám 32. Tak pojď. No jdu, vole. Bomba bokem? A počkej, si potřebuji tež natočit. Čekaj, já to dám tady ten záběr, ne ti? Já se zhluboka nadechl, já vám budu popisat ty pocity. Právě se mu teče jedna kapka potu po čele. Stéká mu kolem obočí. Bych chtěl možná kabely, ne? A? Ne, dobré. Vypouštět voda, tak to řízli. To, kdybych náhodou ztratil klíče od auta, ať se dostanu dovnitř. Aha. Já jsem to vymyslel. Vem si, že jsi na závodech, na akci třeba na Vyškově a chce si ti nahajzat. Víš, jak je to daleko? Tu si vlezeš. Tak, máme tady update. Já jsem vzal odtahovku. Han vzal Benzíka. Jedem směr kopr, jdem chystat, všecko je ready. Protože
na kopec se najíždí, myslím, od 6 nebo od 7, takže chci, ať je všechno nachystané už teď, ať se ráno nestresuje, ať se ráno vyplní jenom papíry jezdců a jsme ready. Takže za chvilku se vidíme na kopru, už tam čeká Peťa crew a jdeme stavit trať. Postavili jsme to jako klasickou osmičku, protože já jsem strašně chtěl udělat závody tak, aby měli šanci i noví jezdci, čímž bych chtěl říct jednu důležitou věc, a to je ta, že letos přibylo, jako troufám si říct, 200-300% jezdců, protože tam je tolik nových men, že to je až neskutečné. Jakože fakt je to halus a z té startovky prostě znám úplně pár lidí a většina jsou jako noví jezdci, to samé na tréninkách je spousta nových jezdců a je to boží, já jsem rád, že stavíte auta, učíte se, chcete jezdit na tréninky a teďka hecujete i závody, protože ty závody jsem udělal na schvál s klukama, řešil jsem to s Ježou, by the way Ježa nově řeší úplně všechny pravidla a všechny jakoby věci okolo technických parametrů na závodech. A tyhle závody jsme udělali na schvál jako Drift King Street Battle. Je to proto, aby i ti mladější právě měli šanci. Takže jsme to omezili šířkou pneumatik na 225, na obyčejné pneumatiky, žádné sliky, nic. A proto i třeba Honza Fojtík, který má 600 koní v 92, tak ten výkon nepřeneste dostatečně tak, aby třeba klučina s 2,5 nebo s 2,8 neměl proti němu šanci. Takže je to teďka dost vyrovnané. Těším se na to, se zvědám, jak to bude zítra probíhat. Doufám, že se ukáže i nějaká nová mladá krev, která ukáže, že má taky talent. A budu to jatka, já se těším strašně moc. Mě vždycky baví, jak to finále potom graduje a všechno to roste, je to boží. Takže tréninky jsou super, že je to banda, jezdíme prostě pohodička, chill, žádné stresy, ale ty závody potom mají svoje kouzlo v tom, že prostě ta energie tam je úplně neskutečná. Takže to je asi všecko a za chvíli se vidíme na kopru, tak ti ukážu, jak to vypadá, když se staví trať. Jsme tu! Hlasím se z kopru. Oh yeah, tohle mi chybělo. Tohle místo mi chybělo. Já bych chtěl udělat závod, který bude úplně přes celý ten plac, aby jsme tu mohli fakt namotat brutální trať a celé to zvětšit ještě a musíme depále tím pádem posunout. Takže zatím je to všecko v řešení. Ale je to obrovské ten plac, já to tu mám úplně rád. Teďka sice bude klasická osmička, ale potom tu budeme na podzim dělat větší závod a tam bych to chtěl namotat, ať to je fakt jakože technické. Je brutální kosa, je. Jakože dost kosa. Zdár? Hoši, konečně jste někde dřív než my? Zdár? Ne, fakt? Jo. Ve tři jsme tu byli už. Tak to je hodina. 45 minut. A něco. 40. Jo, ale ne, sorry, 2 hodiny, jakože ty jsi říkal, že tu budeš ve dvě. Jo, já jsem říkal, že to budu vedet. A to, já jsem tě chtěl už zabít, ale už tu přijel, tak už tě nechci zabít. Proč jsi mě chtěl zabít? Tak bo, jsem myslel, že už tu jsi, ne? Tak jsme se tady dívali na ta trofej. Já jsem taky myslel, že tu budu dřív, no, ale kámo, já mám takovou trošku na pozici, že když mi zavolá nějaký klient, že něco potřebuje, tak já musím prostě, my jsme si dokonce vraceli ještě, protože jsem musel rychle ještě poslat do tisku věci. Jo, Peťa nás nechtěl pustit malem na vrátku. Ne? Jo, no, ne, on jakože úplně, jsem tam závody, ne, já tím tak jako prostě nic, tak jsem ti začal volat a potom, co jde ty dělat to, no my jdem stavit na koper, a co koper kam, nebo toto, říkám, ne, fotbokem, Peťové drifty, a už to, okej, tak jdem na to, no. Hej, ta kolona, kámo, do frenu, tak to nechceš. No. Kámo, tam je semafor a tam byla regulérně tak 300 metrová kolona. 200. To neviděl jsem až dozadu, ale viděl jsem, že to bylo až k mostu. No však ne, my jsme stáli vproti a pak jsme jeli do kopru, že jo? A bylo úplně takhle nudle, kámo. O, je kosa! Ty vole, je fakt kosa. Bylo, no. Co, až těšíte se na první letošní kopřivnici? Bude to dobré, ne? Jak to? Ale jako jo, ne, já se těším, protože to je poloviční chystání oproti Librosu, tím, že teďka byl třikrát Libros, tak to bylo celkem jako... No jasné, to je pravda. A... Jinak zrovna Peťa crew má na starosti většinou celou trať, ještě vám tu chybí teda jeden z klanu hlavních, potom ještě Líba a ostatní. Ale já jsem akorát říkal, že bych chtěl na podzim, jak budeme dělat ty závodky, takže bych chtěl, aby start byl úplně tam a jela se fakt celá úplně trať. Že to fakt jako přemotáme úplně. Jo, právě, že by to mohlo být rychle, no. Tím, že to bude jako o velké prize money a budou tady prostě tribuny a všecko. Nahoře anebo tam vzadu. To by bylo jako cool.
Uvidíme, musíme to naplánovat, no. Pohlavím tady jezdí více lidí, že jo, neplány prostě. Pouštíme více aut, pouštíme. Tady je to totiž jako kapacitně možnější, ale upřímně bych to trošičku zredukoval i tady a možná na Libros, na závodky bych pustil víc, ale na tréninky určitě ne. A na tréninky to stačí tak, jak to je. Úplně, že? Jo, protože to jede full, tam nejsou ty pauzy. Jo. No, cool. Takže Vašavel jdem chystat. Hane, na, toč. Ty toč, já budu dělat. No, konečně. Konečně. A jde konečně vidět, že něco děláš. Co? Právě. Musím držet kameru. To je tady ten, je napřed. A to je dojet, kamo. Víš jak, jenže to nejde dělat prostě dvě věci na jednu. Jo, je od nás, jo? Ahoj, mami. Zdravím, Davide. Ahoj, Davide. Jak to uvažuje, s tím to tady moc nezamykáme, víš? Ale tak ono... Asi to je v klidu. Stejně jdou do kopce, takže on je to v pohodě. No, však jo, a jdou do kopce, takže by to mělo být fajn. Přesně. Ale jako technický komise, co se to myslíš? Co na to říkáš? Máme tam správnou délku? Jako rozmeří? Jako, doufám, že jste dodrželi správný radius. Já bych měl tady rozhodovat o tom, jak jsou velký barely. Kapota nevyšla. Počkej, tu ještě ne? Oj! Dobře. Dáváme ještě? Jo, radši jo. Ještě jednu tam jevní a gazda. Hej, nechci do toho moc kecat, ale přijde mi, že docela prší. Já si myslím, že bys měl jít schovat na chvilku. A ne, jdeme se schovat do budy. Jej do budy, do budy. Ty vole, fakt dost prší, hej. Ty k***t. To asi není vidět. Hane, klíčkuj mezi kapkama. Prší na nás. Jeb na to teďka, kamo, pojďme se schovat. Jeď! Hrobte! Jeď! Jeď, dějte se na Jošku, ten je připravený. Já jdu svítku. Dá? Tam prší? No a jak ty jo. Fakt? Čus? Pojďte se schovat tady k nám. No tak ty ne, no. Jsi vybavený. Nice. Vypadá to s tím křídlem mnohem víc agresivněji. A je to dobré. Já jsem to asi neviděl z kapotou, podle mě neuviděl. Nejsem si teď jistý. Každopádně... Joško, co my jsme na to objednávali všecko? Přední narazník, lemy, křídlo a Prahy. Prahy ne. Ne? Ne, Prahy ne. Takže jenom předek, lemy a křídlo, jo? Jo, narazník, no. Tě shodou okolností tohle je z Polska, že jo, že? A týpek tam měl bodyky do toho známého, od kterého beru bodyky ty, tak se to Ježkovi objednávalo. Ježko, víš, až to pokřupe. Můžeme objednat další? No však, jo, počítám s tím. To je spotřební věc, něco jak brzdy, oleje a tak, narazníky. Jo. Ale když jezdíš, máš jako respekt, že to nechceš dojebat, anebo jedeš krev? No už nemám moc taky velký respekt tomu, ale je to mnohem lepší. Jak jsem měl je to sana, lepší, no. Tak jsem měl jakby strach, protože samozřejmě světlo, jedno pětka, že... No jasné, no. Hodně. A tady to seženu levně jak na ty kompakty, že? No jasné. Takže když teďka pojedeš, tak prostě unlimited. Tak to má být. Jo, počkej, to není ze spodu! Aha, já si myslím, že to je takový ten japonský headcutter, víš, tady odsaď. Je to kruté. To je z GTR-ka z 35-ky, jak kdyby, že? 36-ky. To teď vyrábí, já jsem na to přišel dřív. A už teď to stávat vidu, že tam není banku. Jo. Jo, dostáváš? Jo, to je škoda, že tam není jedna trojka, ono to fakt dobře jede, ale... Jo. Ale kluci by za to dali všechno, aby mohli mít rotačku, vole, a ty to vytáhneš, dáš to pryč. Já jsem dostal, cool. Že ta rotačka žere prasetu, že ničím dětské sny a... Ale možná bych to dal trošičku dál od sebe, aby to možná bylo agresivnější, ale je to cool. Že je to takové? Že by to mohlo být... Už je kvůli rozložení váhy a jako tím, jak on říká, jak to vibruje, víš? Tak možná to může být i tím, no. Ale je to dobré. Já myslím, že to vibruje i tím, že máš daleko jako ty spěry, že kdyby byla větší rozteč, že to? Možná že kdybys měl tak, víš? Ty uchy, ty se tak jakoby nosí. Jako já vím, ale že... A nebo je to tím, že tam není vankl? Ty za to zase přišel. Jak jsi to mohl udělat?
Koupit Eriksu a nemít tam bagel. Já jsem nevěděl, já jsem otevřel kapotu až doma. Jo, počkej, ty vlastně říkáš, že tam nevěděl, co tam bylo za motor, že? Ne, pak mi to prodávala, že dobré, akorát, že to je hlučné. A já jsem přímo doma a otevřel tu kapotu. Mi to prodával jinak, že dobré, ale nejde to. To byl ten samý bez tak. Cool, cool. Můžeš se pát dovnitř? Jasné. Nice. Ta hydra ti vyhovuje, taková kraťoulinka? No, nevyhovuje, ale musí vyhovovat. Nechceš dávat jako větší, jo? Chtěl bych, ale není čas. Počkej, a tam byl tablet? Nebyl tam nahoru takový budík digitální? Byl tam ten tablet. Jo? Ty to si asi s něčím pletu. Můžu sednout? Ne, já jsem čistý. O, ten nafuk je krutý. Ten nafuk je mega. Jo, tak má tam tablet. Kolik měříš? 85. A nevadí, že sedíš úplně jakož tak brutálně vysoko, nebo chodíš se hlavou do toho? Tak si zase vytáhni polštářky. Tak to já dělám, to víš, jo? A ty jezdíš bez polštářku, nebo co? Ne, takhle jezdíš. To mám, fakt? Cool. Tak aby viděl, že? Přes tu bulu zase nevidím. To je fakt, no, to je vlastně brutálně nafouklo, to je pravda, no. To kdybych seděl tak, tak je to dojeb. Máš pravdu. Dobré to je. Potřeboval, aby jak bych jel battle a jel bych druhý, tak aby měl někdo nějakou antenku s praporkem nahoře. No jasné, no. A tohle je co, ty letky tady? Blinkry. Fakt? Aha. Cool. Nice. Tak jdem chystat a zítra uvidíme tohle auto v akci. Dorazil nám na kopr i... Čus, Rudy. Čau. Jak to jde? Jo. Auto ready? Jo. Ty jsi minule dělal geometrii na punk, že? Jo, ale funguje to. Takže jsi to nepřijel provo? Ne. Nešel jsem na to. Nice. Každopádně, když mě Jan přejede, tak tohle je 36, pro kterou jsme s Rudym byli. Můžete se podívat ve videu, kde nakupujeme. Tak jsme proto byli. Ty jsi tam dělal nějaké změny, že? Jo. Co jsi tam všechno dělal? Já jsem předělal a shortshift. Hydro a shortshift? A ty jsi je lakoval něco, ne? Já jsem to předělal. Jo? Sedačku jsem si dal na pevno. Aha. To je dobrá hydra. Ale jak jsi tam taková vůle? Ona je taková měkučka. Jo? Uh-huh. A shortshift máš od koho? To je PMCčko? Ne. To je za 1800 korun z Polska. Fakt? A funguje jako moc dobře. Ty vole, dobré. Super. Super. A těšíš se na zítra? No. Máš první závodky v životě, ne? No tak já jsem měl jak kdyby ty na Librose, ale tak to jsem se s tím autem seznamoval, takže to bylo takové, že jsem nejel i nejel. A teďka co byly vlastně tréninky, tak tam musím to jezdit. Už si rubalka, mám z tebe radost. Konečně jsi s tomu odhodlal, je kolik roku jsme se tam bavili, začneš jezdit. Super, mám radost. Doufám, že zítra tady budeš klepat, uvidíme. Dobře, tak si to postav. A zrovna nám přijel i Liba se svým růžovým panterem. Zdar? Zmus. Co je? Dobré. Výbor. Jsi se zdíval na růžového, na růžového pantera? A já se povečně prohlížku pod světlo, ale nesem. A dobré. Jsi to vyhecoval. A volant už máš? Jo. A cool, docela to ladí, který růžový, kamo. Tohle jsme objednávali vlastně z race shopu teďka Libovi. A ještě pasy jsme brali a... To je všecko, že? Jo. Volant pasy, jo. Nice. Dobré, tak parkni. Růžovou. To je dobré, kamo. Tak vole, lepší než to bylo, ale to musíš uznat. A dívej, když pojedu tady ti dva battle spolu, kamo, to bude ladit. Lentilky, ty p***. Styl. A tyhle světla jsi tam měl? Ne, to jsem od Rusaka. Dobré jsou. Kolik to nechtěl? Tapce a lišty. Dobré. To jsou dobrá, no. Já vím, že ty nic dělat nebudeš, tak aspoň vole někdo. Lukáši, pracuj! Jo, jo, ať robí, ať robí. YouTuber. Kluci, jo, tam rovně a dozadu za tačku. To je moc flotu, já nerobím. Běž, vypadni, chceš jezdit, tak dělej. Nejezdíš? Já hlídám. Fakt? Tak to je cool. Tvoje auto je strašně gay, kamo. Ale je to gay. Ne, to není pěkná růžová, je to gay růžová. Jo, tribály, vole. Čau, vole! Pojďme udělat rozhovor. Jako o čem? Já nevím, tak jako ať nemusíme robit. Kde se schoval Han? A, dobro, už jsi si schovaný. Hane, řekni nám svoje pocity. Pojď na rozhovor. Počkej. Lukáš, vydrž chvilku, já si vezmu Hana na rozhovor, jo? No, pojď, Peťo, ber to. Čo, kameru a ještě makám, vole. Ne, tak stavíte dolů, do premiér.
Budu do premie. Juhu. Tak a tady už nechce 6 metrů, kluci. 6 metrů hluboko. Ne, tam ne. To už ne, tady. 6 metrů. Kámo, 6 metrů. Ježíš, rendo. No, hoši, já to neumím, já to dělat nemůžu. No nic, přijeli ploty, postavíme zábrany, ať je to tu safe. Já položím kameru a jdu makat. Co ti je jasné? Co asi? Co? Jsi mě tak blbě podíval a ty jdeš točit. A co jdu točit? Tak to je snad jasné, ne? Rendia vařil Hanovi oběd. A ne, že to jsme měli spolu, tak jsme to tam nechali, no. Ale že ho to tam na ponku dva dny nebo tři. Byla zima. To ještě ohřeješ a dobré, ne? Tam byly nějaké kuličky v tom? Jo. Masové, jo? Ano. Každopádně máme hotovo, venku chčije, jsme úplně totálně prochcaní. A doufám, že teda pršet nebude, no. Musíme ještě najít nabíječky na kolobky. Hasičáky. Ty nám David doveze ještě. Takže tam budeme mít 3 nebo 4, pro jistotu. Kdyby náhodou. A jinak máme všecko. Takže ready. Tím, že nás bylo jak myši, tak jsme to nachystali fakt rychle. To bylo super. Takže úplně pecička. Co to tu za bordel? Čau te. Ješku! Kde? Aj! Čau. Čus. Dá. Hoj. Čus. Ahoj. Čau. Čau, strejdo. Ahoj te, čau. Ahoj, čau, čau. Tak jo. Tak. No a děkuju. Ne, dobře, no ty vlastně to již to, že speciálně. Dneska už jsem to... Ty to máš zaplněno, ne? Mám. Ukaž. Dneska už jsem zlobil. Mám cheat, dívej. Jedním tlačítkem. To jo, a to jí máš kolečko, ukaž. To jo, ty jo, to je dobrý. Páj, ukaž. Dobré ráno. 6.28 asi. Díkám na kancel. No ani ne, vlastně jedem, sednu do letavky, jedem. Han vstal, han vystrá, že nestane. Ale vstal a všechno je v klidu. Takže vítám tě u dalšího dne a jedeme směr Kopr. Vítám všetci, super. Prosím vás, první hrozně důležitá věc. Jak to všetci známe, drifteři, ubývá míst, kde se dá jezdit. A je hodně důležitý si tady to místo neposrat, aby jsme semka se ještě mohli vrátit. Takže prosím vás, nikdo z vás nesmí dělat tyto věci. Pálení pneumatik na místě. Vůbec to není akceptovatelný. Může z toho být fakt velký problém a už nás semka nemusí majitel areálu pustit. Musíte být směrem nahoru. Tak jedete první, OK? Jak to ješku? No, už jsem překonal svou nervozitu, tak to snad dobrý. Ty jsi byl nervózní, jo? Tady se na to lidi zvyklej, já to nemám jak ty, že to tím mixáží, to je matrý, že tam dotáčají. Chvilku jsem čekal, že skočí po mně. Tady máme za mnou první zónu. Je ideální stav, projet jí zadní nápravou. Pokud jí vemete tak, že budete mít zadní kola za ní, tak nemáte započtanou zónu. Normálně... A není to nula, jo? Není to nula. Jenom nemáte tu bodu započítanou. OK? Během tréninku vám tady možná přibíde ještě jedna zóna, kterou teď jsme tady nechtěli dávat. A je to z toho důvodu, že chci vidět, jak to budete takto zvládat. Tak já jsem se chvilku nehlásil, ale teďka jsem sedl tady do Bendra, udělali jsme Spendra. takhle v posezení. A díky tomu, že Peťa tam měl otvírací takhle, tak jsme se to otevřeli. Zrovna nám jede Peťa? Yes. Tak
Jedu chystat teďka přepisovat tabulku, ať máme v elektronické podobě ještě. Tak, máme po tréninku. Teďka je krátká pauza, bude rozprava. Že kontrolovali trať, klipáče, jestli všechno sedí, jak má. A za chvilku nám začnou kvaldy, takže začínají pomalu a lístit do tuhého. Těším se, moc se těším. Jsou tu skvělí jezdci, je tady spousta nováčků, fakt, jak jsem říkal. Takže bude to super. Tak, a takhle to vypadá tady u nás. Já tady mám tabulku, do ní zapisuju všechny věci. Kluci sedí, když to komentuje. Poslední zóně, kterou projíždí celou, jak pěkná jízda. Tak a já napíšu tady výsledek a on se hned propíše do depa vlastně. Takže je to úplně jako online všecko. Začalo nám teďka pršet, tak jsme se rozhodli s klukama, že všem jezdcům dáme jakoby testovací jízdu na té vodě, ať se to vyzkouší. A potom jdu na ostro. Diváci, kteří nevěděli, co je format, slouží to k tomu, jelikož začalo pršet, změnily se podmínky na trati, aby si jezdci zkusili auto namoknout, jelikož gumy a všechno bylo připravené na sucho, tak aby měli čas se s tím projet. Tady nám jde Marek Pršan, na to jsem hodně zvědavý. Toto kysata mě zvyškova. Marek Pršan, BB! A máme všichni skandovat, takže pojďme všichni. Jirka Stach! Jirka Stach! Jirka Stach! Jirka Stach! Já vás neslyším ještě jednou, všichni pojďme. Jirka Stach! Jirka Stach! Jirka Stach! Musíme pojďme, pak nervózní. Ale vypadá, že trošku živější než tam v té 46. A Jirka na tým velice pěkně. On jde krásně. Přední klipa, tak pěkně trefery. Yes. Yes. Na to, jaký má tento vůz výkon, je to velice, velice pěkná jízda. Je hovado. Nic se nebojí, když tuvku. Tak, máme hotového pavouka, tady máme výsledky. Herak byl první, Martin Kokeš, Jirka Stach, Honza Ondru, Lukáš Blažík, Jiří Kokeš. Krásné jízdy, jsem zvědavý na betly teďka a bude to zajímavé. Bude to zajímavé. Oproti minule jsme to teďko zlepšili, máme to už online, takže já to píšu přímo u rozhodčích, propíše se to přímo sem, takže všichni ví všechno aktuální info okamžitě. A takhle je to super. Když ty, jak ty hodnotíš dnešní závody? Dobré to je. Jako vždycky, ne? Pohoda, klídek. Já jsem rád, to se mi líbí. Teď jsem to chtěl říct, že jsem rád, že nastoupil Herák zpátky, že koupil auto a začal jezdit a ukázal, já nevím, co to stří, ale každopádně je tam 95 bodů. 2.8, 200 koňma, která ještě nejede. To budou jatka. Která postoupila z kvalifikace a za chvíli na to 16 představení jezdců. Dveře na dveře. Takže udělejte pořádnou podporu pro ty kluky. OK, puste Heraka, jedeme. Největší bordel. Vítěz kvalifikace na Komhery. Pořádný bordel a za ním hned Ladislav Pinke, BMW 30, pod kapotou taci 2.8. Jako další Václav Vosadínský, BMW 36, pod kapotou super. Trojka z Corvettera, pardon, z Demarezes.
Neboj! Jako další v kompaktu Jirka Stach! Jirka Stach! Jirka Stach! Jirka Stach! Jdem na to. To jsou všichni jezdci, které uvidíme dnes v TOP 16 betlech. A jak to vidím, máme se na co těšit. Takže ještě jednou velký border. Rozhrněte se před TOP 16. Oni vás potřebují slyšet, ať ví, že mají podporu. Jirko, dáš mi podpis, Jirko! Jirko, dáš mi ten podpis! Herák teďka jde první. Samozřejmě krásně ujíždí. Mamorce, vidíme v cíli. Už jsou připraveni na startu. A Ladislav Pinke, jako první jsme si pokudili na řízení jako seriál. Hoď, Herák. A je tam, a je to. Hoď, pojď, pojď. Na dveři Ladislava Pinke. Začíná to tu hostnout. Myslím, že to je jasný, že to postupuje, nevím, takže je to jasné, z tohoto betlu postupuje Petr Matušík. Kdyby někdo nevěděl proč, Martin Veverka bohužel tady na přírodu srovnala trojka. Jde nám Peťa a Jirka Stach. Hodně zajímavá dvojka. Je připravený druhý čas tohoto metlu. Petr Matušík jde svoje dnešky jako první. A zatím tohle vypadají velice podobně. Uvidíme, jestli Jirka Stach dokáže. Pojď, Peťa! No tak to vám nezávidím ani ho. Počkej, já to nezávidím ani. Tak, počkejte, zkontrolujeme to nejlepší. Stach nevzal, teda Stach nevzal tam a Matušík nevzal tam. Stach jel tady dlouho za zvon. Ano, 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 to je přesně to, co říkáte. To znamená, že lead to lead je nerozhodně. Jo. A chase to chase. Tady ten tlak na konci. Jako vytvořil, je pravda, že vytvořil aspoň někde tlak. Na městách. Teď jeli ti kluci Kokešovi spolu, tady to bude hodně, hodně, hodně vyrovnané. Pojďme,
no, husí kuří. Dobré to bylo. Jak to tak vyhrá vlastně momentálně? On se skoro zastavil, že? Jo, jo. Prej Blažkovi hoří auto, jsi někde v depu nebo někde? Tak běž za ním a čekuji veku. Jo? A jo. A čus. Tak, máme tady neděli, dám si bančoury dneska. A Mínku, nikam nejdeš. A Nelča dá teďka holkám tady kokina, protože jdem na jídlo. A já si myslím, že to nejsou kokina, ale to jsou hovina. No Savi, mi řekněte. Jak to vypadá? Ale je to kokino nějaké. Tam ho hleda laduje. Bibi! Zůstaň doma, my jdem na jídlo. Zůstaň doma, my jdem na jídlo. Ano? Zůstaň. Tak je hodno. Tak, akorát přijíždíme na jídlo. A doufám, že se najíme, protože je tu hodně aut. A stojí tu i tohle. To je mazec. Cadillac, ale jaký model to je? No, zaparkujem a máme se na to. Mě baví, jak je to úplně obrovské to auto. Je on tam má dokonce i zmenšení u toho, nebo nějakého veterana. Ty gauče vzadu jsou styl. Ty vypadá docela zachovalé, tyjo. Moc pěkné. To je úlet, ta maska. Nice. Na takovou tu piankovou jízdu to musí být styl. Prostě sedneš a jenom si kruizuješ. Moc pěkné. Tak jo, tohle je všecko z weekly vlogu. Doufám, že ti to bavilo a pokud máš jakýkoliv dotazy, píš do komentářů pod tohle video a vidíme se příští týden. Zatím čau!